Dobrý den, já se jmenuji Michal Novotný a jsem ředitelem sbírky moderního a současného umění v Národní galerii v Praze. A toto je série videí, ve které zaměstnanci představují svá oblíbená díla ze sbírek Národní galerie. Milan Kunc, který letos oslavil 76. narozeniny, v roce 1969 emigroval do Itálie a posléze do Německa. Tam studoval na Düsseldorfské akademii u Josefa Beuyse a později u Gerharda Richtera, tedy také u dvou nejznámějších německých umělců druhé poloviny 20. století. Většinu 80. let poté strávil v New Yorku, kde se aktivně účastnil umělecké scény čtvrti East Village a vlastně tak také přispěl k tomu, že se New York stal novým globálním centrem výtvarného umění. Milan Kunc je tak možná jediným, ne-li jedním z mála, českých umělců, kteří se aktivně účastnili těch nejdůležitějších uměleckých událostí 70. a 80. let a spolupracovali a už se setkali s těmi největšími uměleckými osobnostmi, o kterých jsou dnes napsány stohy knih. Milan Kunc však západní svět vnímali kriticky. Všiml si, že je s jakýmsi zrcadlově obráceným obrazem komunistického Československa, ze kterého utekl. Zde bylo umění plné světlých zítřků a veřejný prostor plný politických sloganů, zatímco v západním Německu bylo umění plné politických sloganů a veřejný prostor byl dominován reklamou, která slibovala jakýsi konzumní ráj budoucnosti. Celoživotním tématem Milana Kunce se tak stal kýč, nebo spíše jakási obecně lidská potřeba iluze, jako krátkodobého úniku z každodenních strastí a starostí. Milan Kunc se však kýč nesnaží jenom schodit, kritizovat jej, ale spíše najít jakési univerzální smíření mezi vysokou a nízkou kulturou. Dílo Contemporary Monument, tedy současný pomník z roku 1992, které Milan Kunc do sbírek Národní galerie věnoval po výstavě v pražském letohrádku Belvedere, jsem proto to natáčení vybral díky jeho zřejmé fotogeničnosti. Tedy to, že jeho velikost i barevnost dobře vypadá na kameře. Dílo však zároveň, a to můžeme vidět i z přítomnosti kamery nebo televize, do určité míry kriticky promlouvá i o samotném formátu natáčení a dívání se. Na první pohled bychom snad mohli dílo číst jako kritiku malosti a pokleslosti televizní zábavy se zřejmými odkazy k českým a německým reáliím prostřednictvím mochomůrek, květinek a samozřejmých trpaslíků ze zahrad. Trpaslík však zároveň stojí na soklu televize jako jakýsi pomník. Je tedy snad zároveň i určitým nekonformním hrdinou, českým švejkem, jehož dětskou bezprostřednost důrazně dudlík, který má v ústech. Trpaslík je trochu nahrbený, má jednu ruku ležerně v kapse a upřený výraz. Zároveň se jako nějaký dacan nebojí s tímto gestem postavit se na televizi a čelit světovému řádu věcí. Ten snad může jako švejk svojí pasivitou a naivitou změnit, převrátit, zcela naopak. Je zároveň monstrózní i mysteriózní. Je hluboký i prázdný, ale určitě se nikdy nestaví do povýšenecké pozice. Dudlík, který má v puse, tedy symbolizuje určitou dětskost i to, že trpaslík sám nemluví. Nenechá se ale zároveň přechytračit, můžete mu říkat, co chcete a jeho postoje to v žádném ohledu nezmění. Kamera, kterou má v levé ruce, ale zároveň symbolizuje schopnost svět přijímat, nahrávat a snad i transformovat do jakýchsi televizních zpráv na obrazovce pod ní. Trpaslíka bychom tak mohli číst také jako jakousi alegorii Československa. Národu, který dějinami aktivně nehýbe, ale zároveň je jejich hlavním činitelem. Trpaslík s kamerou, tak jako Československo ve 20. století se stoickým klidem zachycuje běh světových dějin, které se přes něj často přehánějí. Důležitá je však i formální podoba trpaslíka, určitá líbeznost linií a jemnost barevnosti, které připomínají českou krajinu. Milan Kunc tak svým dílem i svým životním příběhem do velké míry symbolizuje postoj malého národa mezi, který často nevěří velkým vyprávěním, přicházejícím zvenčí, ale zároveň je schopen vůči ním nabídnout funkční alternativu. Thank you.